Takže všechny bedny z Kolsí si import. Tady doufám, že už nikdo nebude řešit, když pojedu rychle. Nevím, kam mám jet. Asi do spediční haly. Teď už začínám chápat, proč jediná ta hala je popsaná česky. Bude asi souviset s tím. Jediná hala, do které mám asi jít. Takže spediční, nevím přesně, co to znamená. Asi to nebude nic zásadního. Bych se teda divil, kdyby to nebylo tady. To je asi ono, ne? Mám volné ruce, že jo? Tohle vypadá jako ty stejný krámy, co už mám. Co je tohle? Kanadská whisky možná. Tohle se sebrat nedá. Možná bych si mohl zeptat někoho. Třeba tohle. Nazdar, chlapi. Co potřebuješ, kámo? Vole, tak neotravuj. Dobře, já jsem teda myslel, že se zeptáš na něco, ale... Když teda nic, tak nic. No a teď začíná ta pravá sranda, samozřejmě. Ta nejzáživnější část. To byl asi tady. Možná. Jo, tam to je. Vypadá to podobně. Se budete užívat zábavy při sledování toho, jak nosím krabice. Připravte se na dobrodružství. Co ty? Kampák, co se tady poflachuješ? Sakra. Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Takže... Asi půjdeme rychle to odníst. Protože... Jinak by to mohlo znamenat, že... Rychle! Asi se naštve, každopádně. Myslím, že je to součást toho. Asi bude nasranej, že jsem to neodnesl a začnou po mně zase střílet a tak dále, jako vždycky. No, každopádně trošku zpestření, když už nic jiného. Předpokládám, že si užíváte tady tohleto, protože tohle fakt nejsou, tyhle ty části jsou fakt takový nudný. Ale doufám, že to mým odběratelům nevadí. Většina z nich to pravděpodobně přeskočí, jako obvykle. Když jsem se nedávno díval na své statistiky a zjistil jsem zajímavou věc, že za poslední měsíc moje videa sledovaly jenom ženy ve věku 25 až 34 let. 100% sledovanost od žen, což mě docela uchvátilo. Asi mám nějaký fan klub někde. Nějakých mladých, krásných žen, které netrpělivě čekají na všechna moje nová videa. Vždycky každý, jednou za týden, se sejdou někde v kině a... Oh. To neseš. Těhle peden se nikdo nesmí ani dotknout. Stráže, máme tu zloděje. Sakra. Wow. Ne. Wow. Není úplně dobrý. S tím jedným životem jsem si teda... Oh, ty vole. Huh. 58 životů, to je výborný. Super. A když už jsem tady, tak předpokládám, že tady je někde ta lékárnička. Tady někde za rohem. Zkusíme toho využít. A budu muset vymyslet, jak to udělat. Zdá se, že lékárnička zmizela. Neznámo kam. Ach jo. Jsem si teda zavařil docela. A naštěstí je to uložený na začátku hned, takže... Můžem trošku experimentovat tady s tímhle. Když jsem tady, tak se podívám ještě na jedno místo, kde by mohla být lékárnička. Rychle. Pokusím se nikoho nepřejet.
Tady by měla být možná. Tak se podíváme, je to otevřený. Jo, super. Takže to ještě jednou uděláme takhle. Hlej, ber. Dobrý, dobrý. Ještě jednou se to pokusím normálně ukrást, i když... Možná, že bych to mohl přenést do té haly. Že... Když to neudělám, tak se tak bude naštvaný a stejně to budu muset. Nevím teda, co je nejlepší možnost pro mě. Uvidíme. Takže možná bych to mohl tam odnést a pak to zase přenést do toho auta, ale to bude trvat asi milion let. Ale už mě chyběly asi jenom 3 krabice. Možná... A jo, tak já to zkusím. Uvidíme, co to bude dělat. Vždycky to můžu zopakovat. Tak počkat, co tady mám dělat? Co mi říkal? Říkal mi, že mám odnést tyhle krabice? Teď to ani nejde. Kampák, co se tady poflachuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Tak jo, dobře, už to chápu. Jsem myslel, že to jsou nějaké úplně jiné bedny, takže tady tyhle. Uděláme to tak, aby jsme se vyhnuli přes střelce. Dejme tomu. Lej ty vole. Možná potom zmizí. Ježišmarja, to je pomalý. Ty vole. To bude hrozný. No tak, jak říkám. Všichni asi milují moje let's playe, obzvláště mladé, krásné ženy. Počkat. Ty vole. Doufám, že mu to nevadí, že to bude takhle tam skákat. Vždycky ty ženy se jednou za týden sejdou a sledují moje videa. Doufám, takhle si to představuju. Druhá možnost je, že jednoduše moje videa během toho měsíce sledoval jenom jeden člověk, který byl ženská. A to mi lehce rozhodilo statistiky, asi. Což, tak mám takový pocit, že to bude pravděpodobnější. Že bych řekl, že ty videa sleduje víc lidí, ale jenom někteří asi tam mají nastavený svoje pohlaví nebo co. V tom popisu účtu. Jo, dám to správně vůbec? Uvidíme, co bude říkat ten mamlas. Tam přijde tak za minutu. Se asi naštve, že jsem s tím tak hodil vozem. Je, kam, no to mám stát sem třeba, nebo? Tohle vypadá, že jako správné místo. Oh, takhle to mám dělat. Ne, to nemám hodit na zem, ale mám to opravdu položit. Jo, a možná potom jako odejde. Uvidíme. Možná bych měl ty krabice trošku srovnat, ty, které tam leží, jako kdyby tam někdo hodil, což opravdu se stalo. Počkat. Dobrý. Hezky. Ať to hodláme pořádně, ať jsme na tom jeho pyšní. Ty vole, hoď to na zem někam. Lej. Ach jo. Tady máte, to je, jak se to říká, simulátor práce dělníka. Velmi zábavná činnost. To potom člověk začne si uvědomovat, proč. Proč je možná lepší se přidat k mafii, protože... Si představte, že tohle děláte 8 hodin denně. Někdy je třeba i 12 hodin denně. A pak ještě musíte přijít. No, navíc k tomu ještě vyděláte tak minimální mzdu, která stěží stačí na to, abyste přežili ten měsíc. A potom fakt není divu, že někdo chce dělat mafiána asi. No, takhle to dopadne, když člověk nechce studovat, nebo chce studovat, ale asi ne moc dobře. Ty vole, to asi zrychlím. Že tohle bude trvat tak půl hodiny.